Čus lidi, vítám vás tady u nového videa. Dneska máme pátek 13. Já jsem se teď probudil. Každopádně jsem si prostě řekl, že dneska je dost nabitý den zajímavýma věcma. Vám to nějak natočím. Doufám, že se vám video bude líbit. Odebírejte, lajkujte, sdílejte. Sledujte mě na Instagramu a na TikToku Simecek_Honza. A pokud tady ještě nemáte odběr, hoďte odběr, jdeme na to. What's up? Kde jsi přijel? Teď. Za chvíli vyrážíme do fitka. Náš dnešní fitko tým. Filip Chytráček, a.k.a. velký businessman. 23 let, zadaný. A co byli z toho rozhodně nejsem rady, jo. Honza Kárník, 24 let. Věčně bosí. Honza, by the way, je můj bývalý spolužák z Gimplu. Jsem tam vidět? Ne. Tak. Dobrá máma. Jedem do fitka. Finally. To bylo všechno. Střih. I think that I lost my mind, hours and hours spent time grinding on the things I write, fighting through the sleepy nights. And still, man, I'm getting screwed, haven't I paid my fucking dues? Algorithms pick and choose, we're all slaves to what they do. Wait, no, it's a gift, I can go from poor to rich. If you figure out the switch to get to the top of it, I don't know, I don't care, I'm pulling out my fucking hair. I just wanna create and share, help the world become aware that you can do anything that you want to, you can be everything that you want to. I'ma teach how to cook some fondue and blow up on shorts on YouTube. Huh. Ain't that crazy, that's what people doing daily. It ain't quick, they ain't lazy. It takes years to get that place. And this world is fucking crazy. Man, what's been going on lately? Is this good? Yeah, amazing. Feels like a fever fucking vždycky, když to nebude čekat, mu to hodně koulí. Ty vole, kluci, to jste vymyslel, jo? To jsem neviděl v životě. Ty vole, takže se ze zábavy stalo cvičení. Můžete toho už nechat, už mám dost. Záběru. Já taky mám dost. Čum, dělej, pojď, udělej příchod. Udělej, no ale větší dálky, vole. Dej mu, představ si, že to je Andrej Babiš. Dělej. Tak, hezky. Jo, pojď, pojď. Pojď, dej mu, dělej. Dělej, rozbij mu držku. Ha, z druhé strany, rozbij mu držku z druhé strany. Bý den, já bych poprosil jedny kung pao. Kuřecí. Ano, a? A co chceš ty? Smažený rýžový nudle s kuřecím masem. Jedny smažený... kuřecí maso s rýžovým nudlema. Já vás nerozumím, co chcete? Jedny s... Pardon. Nasreno. A chci vidět, jak tam teď přijdeš. A budeš za začátku šišlat a pak se změníš. Já tam nejdu. No ne, ty tam jdeš? Nejde. Za kolik nám skočíš do Číny pro jídlo? Cože? Jenom vyzvednou, my už jsme to objednali. No, tak tam zavolejte a objednejte mi křehký to kachnu k tomu ještě. Takhle nějak to řekneme. Křehká kachna s rýží. Ono se to ztratí v té objednávce. Tak jo. Dobrý, tak, tak čus. Tak volám, jo. Ano, a ještě? A ještě k tomu, vy tady máte tu vonavou kachnu s rýží a ne tu tvrdou, ale tu křehkou. Ještě jenom voňavocí jako kachna, já. Ano, ano, s rýží. Ano, dobře. Jako nasenou. Nasenou. Tak jo, přišel nám tady další týpek do party. Stop. A.k.a. Honza Fojtí. Poznáte ho podle toho, že má tlustý prsty. A je to taky dobrý kámoš. No, dneska se točí všechno. Jsem rád, tak já jdu na záchod. Co na Číně? V pohodě všechno? Co? Všechno v pohodě na Číně? Jo, určitě v pohodě, nebo nevím, co jsme tam objednali. Aktuálně se jdeme najíst a mě za hoďku čeká soukromá lekce. Chtěl jsem jenom říct, ať to video berete hodně s nadsázkou. Je to takovej pokus, uvidíme, co z toho vznikne. Já frčím. Tak tady makejte. Kámo, teď to vypadá fakt pěkně.
Díky. Až se vrátím, tak chci, abyste každý měli net worth plus 1 000 000 korun. Tak čus. Ok, tak jo. Za chviličku, za 10 minut, mi tady v Říčanech začíná soukromý trénink, takže uvidím, jestli z toho něco budu točit. Každopádně teďka jsme s klukama chvilku něco dělali za počítačem, omlouvám se, že jsem toho moc netočil. Dneska je to hrozně natřískanej ten den. Ráno fitko, oběd, práce, lekce, práce a ještě odvolit musím. A potom už přijíždějí kluci z Freemu, jdeme balit shop a chystáme se na Jump Night, takže dneska to bude hodně rychlý. Čau, libový triko, kámo. Dneska tady máme trénink teda s Danem, mám povolený, že tady můžu něco natáčet, uvidíme, co Dan zaskáče, říká, že trik, který by si chtěl skočit, je double front, tak uvidíme, jestli se nám to povede. Já říkám, že double front je celkem těžký, uvidíme, jestli mi dá double backo spíš, ale tak prostě, jdeme trénovat. Přesně, let's go! Double fronta, sice nemáme ustátýho, máme ho přetočenýho na žíněnku a další věc, na kterou seka vrhnem, trošku jsem ho ukecal, půjdeme na double backo. Dneska to dáme, let's go. Je to všechno v hlavě, je to jenom boj v hlavě o to, jestli to hecne sám, nebo ne. Co myslíš si, že to dáš? Jo. Jo? To se mi líbí, to je odhodlání. Oh, yeah. Teď to dáme, já to cítím fakt. Teď to skočí, úplně libově. Čumíte na to. Jaký z toho máš pocity? Bavilo tě to? Bál jsem se, ale bylo to skvělý a vyplatí se to. Yes! Čus. Čau. Aha. Čau. OK, opouštíme Freaks, vyrážíme do vedlejší vesnice, kde mám trvalý bydliště, kde můžu odvolit a doufám, že dorazím za klukama nějak včas, abych ještě stihnul s nima něco málo zamakat. Mimochodem, ten projekt, který s klukama řešíme, tak můžu vám prozradit, že to bude mobilní aplikace. Bude taková novodobá sociální síť. Takže sledujte můj Instagram, můj profil simecek_honza a brzo se možná dozvíte, na čem makáme. Tak jo, my jedeme volit. Let's go. A few minutes later. OK, odvoleno bychom měli. Teďka už mířím za klukama. Za počítač, makat, za hodinu a 10 minut přijíždějí kluci a jdeme balit na Jump Night, takže dneska je to prostě jako tip-top, všechno naplánovaný do detailu, narvaný den neskutečně. Yes, tak se mi to líbí, tak se mi to líbí. Práce. OK, a přibyl nám tady další parťák, Pípa Matyáš Kohout před chvíli dorazil. Poznáte ho tak, že je to taky dobrý kamarád. Je vzrůstově menší o trochu než ostatní. A dobře chytá šišatou Mičudu. Nebo aspoň... Tak ho poznáte. Nevím, co jste pojebali. Je to spíš na tvůj syndrom, že všechno musíš mít narovnaný a rovně. OK, Monika syndrom z Přátky. Ty! Prej! Šimi, mám pro tebe libovej challenge, o cože nevydržíš 24 hodin s otočeným obrazem. Sap, sap. Těžko dostává čau. Tak, vítejte diváci v našem streamu, drž hubu, teď mluvím já. Vítejte ve Freemu v shopu, kde můžete nakupovat nejlepší oblečení na celém světě. Přesně, tady všude ho můžete koupit. Mějte. Čau. Jdem. Aktuálně se přesouváme do Teska, jedeme udělat nákup a potom už jedeme na akci. Omlouvám se, že jsem moc netočil, když jsme balili, bylo to hektický a prostě to. Stejně to bude rychlej střih. To je všechno, myslím si, že jsi řekl všechno. Co mě točíš, vole, ty žrtý hubu? Já to taky před chvíli kam. Miky to začal dát sem a pak to zapnul. Tam prostě ty se dělal. Já tam budu jak taková ta opice, kámo, počkej. Uuuu!
To je záběr. Čus lidi, tady Richie, vítejte na Honzově kanále. Dejte tady odběr, like a sledujte nás na Instagramu. Free move Richie. Honzo. Nejsme Fritchi. Ne, jedno, tak nic, tak nevadí. Tak to bude v popisku jenom. On vůbec netošel, jak prodával. On tady prodával jak divej, jak Vietnamec v sámošce. Prodali jsme rakety toho, obrovský. Moc ne. Ne, prostě byl zmatek, přiběhli jsme pozdě, museli jsme to rychle naházet, takže jsem vůbec nestihnul připravit kameru. My jsme nepřijeli pozdě, oni začali moc brzo. Registrace jsou však tady a shop je tady. Právně. Jdi na registrace a pak si musí něco koupit, aby si mohl odejít. Přesně tak. No ale řekni něco zajímavého do kamery. Primof je nejlepší. Odebírejte, prosím. Tenhle týpek je obrovský TikToker, jo lidi. Budoucnost České republiky, Aleš Zvyše. Jdi za to. 72,7 tisíc. Hej, Honzo, kurva. Hej, další borec. Druhá věc, skáčeme v ponožkách proti skutové. Masakra. Kluci právě dělají úvodní slovo. Matas uklízí shop. A já se flákám. Posáu, ty vole, nazdár. OK lidi, registrace a všechno je za mnou, akce už je spuštěná, takže teď už si jdu užívat tady tu atmosféru. Let's go! So enigmatic and charismatic, gotta live static, gotta get at it, never pragmatic, cause we live tragic, I can't live average, to be alive's magic, turn it up in the back cause I'm grabbing, everything I want get in my way and I'm stabbing, I'll be moving crowds till I'm 6 feet napping, they need another fix, hooked on like an addict, I got my eyes on the prize and it's changing lives, I wanna live till I die, make a difference right, I wanna give those in need a reason to fight, I wanna live every day like it's my last night. I wanna change how we play the game. Rearrange all the pieces till they say my name. Push an agenda against doing what they say. I wanna stand up and start a revolution. I wanna start a revolution. I wanna start a revolution. Ježiš mi kurva vysvětlil, to vypadalo jak backflip, vole. To tak jednoduchý. Já jsem šel do Codyho, ne? Kámo, to byl body slam, jak debil. Shit, to bylo. Kolikrát sebou Gába jebne vozem, než mu dojde, vole, že prostě už není nejmladší. Four hours later. Tak jo, to bude všechno. Hoď like a odběr. Čus.